to. Když mluvíme o Redditu. Čas na meme review, chlapci. Tak, Far Cry versus Crysis, jeden upvote. Wow, tohle to prostě není ani meme, tohle to je tak strašně líný, že to ani není meme, le. To je prostě jenom líný. Dvoutýdenní plán. Nehrát Agony, protože to je nudná hra. Hrát Raft s Bauchičem 4 hodiny a říct, že je dohranej. Protože jsem ho dohrál, kurva! Nemůžu za to, že ta hra je krátká. Hrát Vampir a mít mrtvý chat, ano. Dát Far Cry 1 a říct, že dá 50 korun za... Kamo, čede, vidíte to, jak to je krásně tam nalajnovaný v tom malování? Jak prostě úplně perfekt, jak tady úplně, jak to je ještě tady natáhnutý do toho obrázku tím štětcem v malování. Tohle je tier 1 mím, chlapci. Tier 1, ty vole. Wow. Ty píčo, emote plán, 4 upvoty. Ježišmarja, další malování. Kamo, ty vole, to je od toho samýho? Jo, to je od toho samýho, okej. Okay. Když Radovan řekne slovo na N. Putin si pro něj dojde. Tak. Co se stane, když Herdin začne pít mléko na streamu? Ty vole, to ještě furt nekončí, dej les ty memes, hoši. To ještě furt nekončí, ale Pavel tady na to reagoval, ne? Kdo by vyhrál? 5 upvotů. Streamer, který nedaní do ne... Cože? Takový nařčení čere, kdo to udělal? Pan zavedu EET, aby zmizeli zloději. Takový nařčení hnusný tu. Once again, 5 upvotů. No, já jsem mu ještě furt nevrátil. Shrnutí Agrelového streamu. 11 upvotů. Moc hezký, chlapci. Moc hezký. Tak, Random Pleb 2018. Plebs, nechovejte se jako plebs, píše pleb. Skutku opravdový vizionář, prostě ty vole. Opravdový vizionář. Profesionální deformace. Vyjadřování emocí jako lidská bytost. Čere Monka S, čere Pog, čere Omega Lul. Čere, hele jo. Jste na Twitchi, vole, tady nikdo nevyjadřuje lidský emoce, tady všichni vyjadřují emoce pomocí emotů, takže čere Monka Pog. Cokoliv, co zrovna bude potřeba. Perfection. 38 upvotů. Aquaman. Spojíme ho se Svegem. Bum. Jestli pak to není můj dobrý přítel, chlapci. Ocean Man. Bum, je to tady. Skvělý. Sorry, brada. 19 upvotů. Když se streamer snaží dělat originální content na Twitchi a nejen hrát hry pro ovce. Twitch. To tady neděláme. Tenhle meme formát z toho Black Panthera. We don't do that here. Ten se mi líbí, některý memes jsou na něj fakt dobrý. Karma, 17 upvotů. Karma bude, až ráno vstanete a ukopnete si palec o nábytek. Tak to vypadá, jak kdybych to řekl jenom černým lidem. Fakt čere, díky moc, teď vypadám jak úplný idiot. Teď vypadám jak prase. Jak ofenzivní hovado. Feels Good Man Club, 32 upvotů. Jimmy Sack, message deleted. Já. Nejlepší kanál na YouTube scéně, 17 upvotů. Nejlepší kanál na YouTube scéně. Takhle tenhle formát nefunguje, ale dobře. Říkal někdo Bolt Ace? Nejrychlejší auto v mafii pravděpodobně. Bolt Ace. Bolt Ace je moje. Moje kára. Joy, dvojtečka. Víte, jak se řekne polsky hledat? Šukat. Joy emoji. Haha. Ten byl. Čre? Ten byl, vole. To je kvalitní. Zásahovka proti Herdinovi. Ty vole. Čre, máme prostě kámo na tomhle s tom všichni frčej. Protimléková jednotka rychlého nasazení. Ty vole, to je zase malování, tady vidím. Kvalitní mej. Zmrdu s rektí, 7 upvotů. Do piči jsem si to... Kurva, jsem si to hodil celý do prdele.
Proč jsou ty memes tak sračkový? Protože je tam už dá kdokoliv a nemáme žádný požadavky na karmu. Co to je? Okej, to odmažu, protože ty vole, to ani nejde vole pořádně přečíst. Trošku outdated, ale jsem na to pyšný. Plebs. Na co je ta ikonka s mečem před jménem? Zmrdus. Je to překvapení, který nám pomůže později, že? Ten, že tam brousí, ale připravený je tam pobodan. Zmrdus si neříkej jim, to oni nevědějí, force and kek. Chybí jim kritická informace. Struggle is real, 50 upvotů. Ale ne. Moje peněženka a la Piper Perry. Option man, vacation. To nejpředplatit. Jo, přesně tak. Tady prostě 5 velkých černých hochů. Vaše peněženka. To je ta malá blondýna, která dostane, ty vole. Já jsem tenhle pornofilm ani neviděl, ty vole. Já znám ty memes na něj, ale nikdy jsem ho neviděl, protože mě to úplně neláká. Jako tohle je to konkrétní. Co je to za... Ježišmarja, už zase, ty vole. Zapnout stream ve 20.00. Začátek streamu je 20.00, ale opravdu začít 20.15. Začátek streamu je 20.00, ale opravdu začít až 20.30. Zapnout stream ve 20.30 do 21.00, číst donaty a odpovídat na otázky. Nebo začít ve 20.30, ale gameplay začít ve 21.30. A nebo začít stream, až když končí Agredus a nechat si od něj dát hosta. Dělá Jimmy Sák, teda ne Jimmy Sák, to říká Paul, teda to dělá Paulí, ten skurvenej vole networker. Vždycky jakmile já už prostě říkám, ok, čere, každopádně tohle to bude všechno pro dnešní stream, najednou vidím, jak mi tady vyskočí okýnko a Paulí právě začal streamovat. Hovado jedno, protože si myslí, že ho, že ho normálně ty vole, že ho hostnu, protože žádnej lepší streamer zrovna nestreamuje. A většinou má pravdu, no. No nic, chlapci, jdeme na Far Cry, takže